Dobrý den a vítejte u mého stručného komentáře některých událostí posledních dní. Dnes s mým asistentem Šmudlou. Británie zažila svůj den svobody, Freedom Day. Po více než roce byla zrušena většina omezení a lidé konečně zase mohou tancovat a spolu se bavit. Doufám, že jim to vydrží. Co udělala pandemie s naším imunitním systémem? Jak nikdy v minulosti, toto léto je poznamenané vysokým výskytem nemocí dýchacích cest, nikoli v covidem. Otázka zní ale špatně. Správně je, co udělalo nošení roušek, zákazy vycházení a izolace lidí s naším imunitním systémem. Mezinárodní tým žurnalistů po několik měsíců rozkrýval více než 50 000 záznamů dat uniklých z programu Pegasus. Jedná se o software vyvinutý izraelskou firmou NSO Group. Program se dálkově nahraje na smartphone bez vědomí jeho majitele a poté umožní ovládat funkce smartphonu jako přístup k nahraným aplikacím, kalendáři, mikrofonům, datům a podobně. Jakmile je program nainstalován, sledující agentura může pozorovat vše, co se na mobilu děje, a to včetně čtení zašifrovaných zpráv. Podle vyjádření firmy NSO Group je tento program dodáván výhradně státům a má sloužit tajným službám, armádě, prokuratoře a podobně. Rešerše novinářů však odhalily rozsáhlé zneužití. Program se dostal k aktivistům, novinářům, advokátům, ale též k množství bývalých či současných politiků, včetně prezidentů a předsedů vlád. Špehování není výjimkou, ale je využíváno v masivním měřítku. A to se jedná o jeden software jedné firmy. Co asi dokáží výrobci hardwaru a softwaru? Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen v této souvislosti kritizovala Maďarsko, že špehuje novináře. Aneb Orbán je fuj, za to soudové jsou kámoši. Vysmějí všechno, že? Annalena Baerbock, kandidátka na pozici německé kancléřky za stranu zelených, prohlásila, že spolková vláda potřebuje větší pravomoci v případě rozsáhlých katastrof a potřebujeme opatření k ochraně klimatu. Horst Seehofer, spolkový ministr vnitra za CSU, na to zdůraznil, že rychlost je důležitá a centralismus v tom ničemu nepomůže. Novina zelení ještě nejsou u kormidla, ale už by chtěli více pravomocí pro centrální vládu. Co až se tam opravdu dostanou? USA a Evropská unie obvinují Čínu z rozsáhlých kyberútoků na servery firmy Microsoft. A neměli by spíše kritizovat firmu Microsoft, že má tolik děr ve svém systému? Premiér Andrej Babiš v Praze přivítal předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyen, jenž prezentovala schválen plán obnovy. Evropská komise jej v pondělí schválila a Česku se tak otevřela cesta ke 180 miliardám korun z dotací z mimořádného v krizového fondu Evropské unie. České úřady ale budou muset zabránit možnému premiérovu střetu zájmů, aby mohla země inkasovat všechny peníze. Podle pana Babiše se evropské peníze v Česku rozdělují transparentně. Princip dotací je ten, že ji nakonec zaplatíme ve všichni na daních a zvýšenou inflací. Jenom proto, aby někteří mohli dotaci dostat. A vlastně ne, my budeme muset zaplatit mnohem víc. Protože administrace takového projektu, ta stojí hodně velký peníze a jsou teprve transparentní výběrová řízení. Podle očekávání se německá média chytila problematiky klimatické změny. Tam může za všechno a jen zelení mají patent na rozum, tedy jedině oni znají řešení, jak zachránit planetu. Až moc mi to připomíná 30. léta 20. století, kdy také jedna strana dokázala pohotově ukázat na viníka a jedině ona znala řešení. Tenkrát se jim říkalo hnědí, podle uniform, které měly tu jejich hnědou barvu. USA se dohodly s Německem na plynovodu Nord Stream 2, takže Německo může konečně dokončit téměř hotový plynovod vedoucí Baltským mořem z Ruska mimo veškeré tranzitní země. Podmínkou byl závazek, že když Rusko použije plynovod jako politickou zbraň, tak USA a Německo uvalí na Rusko sankce.
Tak nevím, jaký je rozdíl, jestli Německo bere plyn přímo přes moře nebo tranzitem po pevnině. Stejně většinu plynu bere z Ruska. Jádro staví příští rok, uhlí už má taky odzvoněno a obnovitelné zdroje německou ekonomiku určitě neutáhnou. Takže německá závislost na Rusku je očividná. Jen asi němečtí voliči jsou slepí. Nevidím žádné rozdíly mezi Arminem Laschetem a mnou, řekla Angela Merkel na její pravděpodobně poslední tiskové konferenci v Berlíně. I když dodala, že se to týká minimálně politiky ohledně korony, obávám se, že tím prohlášením Laschetovi dost ublížila. Němci si přejí změnu a pokud by měl být Laschet jen Merkel 2.0, tak budou volit radši někoho jiného. Ministerstvo zdravotnictví České republiky už opět změnilo pravidla. Samotest ani čestné prohlášení už nestačí. Nyní potřebujete potvrzení o prodělané nemoci, o očkování nebo negativní test proveden odborným zařízením. Že jste zdraví, nikoho nezajímá. Možná jste tu nebezpečnou nemoc i prodělali a ani o tom nevíte. Koronafašistický režim dál utahuje šrouby. Kam to povede? Ministryně Jana Maláčová a její poradce Matěj Stropnický se zúčastnili kontroly ve firmě na Teplicku. Podle právníků na to neměli nárok a z kritiku sklidili i za následné publikování fotografií z této akce. Aneb předvolební PR akce v okurkové sezóně, zřejmě s opačným dopadem, než bylo promýšleno. Před slovenským parlamentem se protestuje, policie použila slzný plyn. Podle očitých svědků ochrana parlamentu zcela podcenila bezpečnostní opatření, a to při ohlášené demonstraci. Odpůrci očkování se snaží, aby bylo z programu staženo hlasování o zákonu, který má legalizovat rozdělení společnosti na očkované a neočkované, čili plnoprávné a diskriminované občany. V pátek 23.7.2021 byly zahájeny 32. olympijské hry Tokio 2020. S ročním zpožděním a v poněkud rozpačité atmosféře. Prázdné tribuny podle účastníků na ploše odrážely zvuky z reproduktorů, navíc dovnitř stadionu pronikaly zvuky protestujících zvenčí. Slavnostní zahájení proběhlo díky časovému posunu u nás v odpoledních hodinách, takže jsem u něj neusnul. Za mě si zaslouží ocenění leda světelné a drone show a mimové předvádějící piktogramy jednotlivých sportů.